Takže poté, co jsme na serveru, najdeme si ten skin, já si ho musím najít. Takže za chvilku by měl... Jo, už tam byl, takže tady vidíte, mám ten skin, který jsem chtěl, možná si ho už konečně nechám, je to Nike, takže bych to mohl nechat, vypadá dobře. Celkem. Tak, a doufám, že se vám video líbilo, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte dislike a my si ukážeme menší ještě ukázku z tohoto serveru. Takže co se tu dělá? V popisku budete mít IPinu, co se tu dá dělat, vem nějaký to auto blbečku. Tak, vezmete prostě auto. Tak, najedete na tuto stranu, je tu hodně příkazů. A jedete. OK, jsem zpět, musím málo FPS. Tady teďka asi zkázím, tady ukázka, ještě vám ukážu, co tu no, takže pokud chcete, tak přijďte sami, to určitě velkou server. Takže pokud vás to bude, pokud by vás něco takového bavilo, tak si sem určitě přijďte. Nevím, no ten si má divný, ale to přežil. Takže a ještě menu Maps a tu všechno vidíte, co tu je, všechno tohle tu je. Třeba ono LVP, můžu vám ještě ukázat krátký, stejně to bylo kratší video, tak vám ještě něco neukázat. Takže jedete sám si najde. To je A. Tu jedete. No a jsou tu takové věci, můžete tu brát pomalu. Kde se mi to už jde, to dělá než to se mi zdá určitě lepší, takže pokud se vám to líbilo, dejte like, dejte dislike a já se s váma loučím a čau.